vážení rodiče, prarodiče, přátelé školy a další hosté, dovolte mi, abych vás přivítala na tradiční zahradní slavnosti a popřála všem krásné odpoledne. Než celý program vypukne, na vás máme prosbu. Jelikož celý program nahráváme, abychom měli všichni na dnešní den tu nejkrásnější památku, tak moc prosíme, abyste nechodili před kamerou a zároveň taky prosíme, abyste se nepohybovali v prostoru pro účinkující. Děkujeme. A než se dozvíte, na co se dnes můžete těšit, tak se pro vás děti z tanečního kroužku pod vedením paní vychovatelky Andreje Studničkové připravili krátké předtančení, příjemnou zábavu. Po roce sejít v naší nové, krásné venkovní učebně
a že můžeme společně prožívat radost z našich dětí. Chtěla bych poděkovat všem sponzorům za finanční i věcné dary, všem dobrovolníkům za pomoc s přípravami této akce a paním učitelkám i dětem za nacvičení celého programu. A co nás dnes čeká? V první části vyhlásíme úspěchy našich žáků v soutěžích, kterých se naše děti zúčastnily. A potom budou následovat pohybová vystoupení jednotlivých tříd a také zlatý hřeb našeho odpoledne, rozloučení s našimi absolventy, žáky 5. ročníku. Moc ráda bych tímto poděkovala taky všem dětem, které se účastnili našich soutěží, těch tradičních, kterých se účastníme každý rok. Tou první soutěží je matematická soutěž, matematický klokan. A ve školním kole matematické soutěže klokan v kategorii klokánek se umístili tito žáci. Na třetím místě prosím přivítejte Jana Topola, který je ze 4. ročníku, získal 64 bodů ze 120. Na druhém místě se umístil Mikuláš Konrády z 5. ročníku a získal 70 bodů ze 120. A na zlatém prvním místě se umístil Vít Malimánek z 5. ročníku. 75 bodů ze 120. Gratulujeme. V kategorii cvrček, což jsou žáci 2. a 3. ročníku, se umístili na třetím místě Magdaléna Boháňková, 2. ročník, 60 bodů z 90. Na 2. místě se umístila Tereza Brožová ze 3. ročníku, 64 bodů z 90. Gratuluji. Jan Holub ze 2. ročníku, Natálie Bendová ze 2. ročníku a Natálie Pažičanová ze 3. ročníku z 69 body z 90. Moc gratulujeme. Všem úspěšným řešitelům olympiády matematický klokan gratulujeme a máme před sebou vyhodnocení 2. soutěže. A to je již tradičně soutěž požární ochrana očima dětí. V této soutěži se účastníme 2 kategorií. Je to literární část a výtvarná část. V té výtvarné části se v mladší kategorii umístili tito žáci. Na 3. místě Jáchym Solovov z 1. ročníku. Na 2. místě Kateřina Kučerová ze 2. ročníku a Jan Holub ze 2. ročníku. Natálie Bendová ze 2. ročníku a Marie Pipková z 1. ročníku. V té starší kategorii, to znamená 3. až 5. ročník, se na 3. místě umístila Magdaléna Sika.
Na druhém místě Viktorie Krososková. A na prvním místě Diana Hrycilo. Tato soutěž měla ještě literární část a úspěšnými pisateli a spisovateli byly na třetím místě Tereza Brožová. Na druhém místě Nela Maxová. A na prvním místě Lucie Kučerová. A protože školní práce putují do okresního kola, tak okresní kolo soutěže požární ochrana očima dětí přijel vyhodnotit pan Tomáš Valenta a Martin Procházka za okresní sdružení hasičů Kutná Hora a já je teď přivítám u nás na pódiu. Dovolte mi, abych vás tady přivítal jménem okresního sdružení hasičů Kutná Hora. Jsme tady, aby jsme vyhodnotili okresní kolo požární ochrana očima dětí a jdeme k tomu zvolcení, jenom bych chtěl ještě připomenout, že této soutěže se zapojuje celý kutnohorský okres, schází se nám přibližně 200 prací z celého okresu, z přibližně 20 škol a z 10 a 15 sborů. Přijdeme teda k vyhodnocení, čestné uznání, kategorii ZŠ 1 žáci 1. a 2. ročníku ZŠ v literární a výtvarné soutěžbě očima dětí vyhrává nebo získává Kateřina Kučerová. Máme tady další čestné uznání, to získává Nela Maxová. Máme tady další čestné uznání. A to získává v kategorii L1 Tereza Brožová. A tady pak máme poslední cenu, a to je diplom za první místo, medaily a taška pro Lucii Kučerovou v kategorii L1, žáci 3. až 5. ročníku. Lucii, tak já bych chtěl moc poděkovat škole, že se zúčastňuje dětem, že jste se zúčastnili, napsali nebo nakreslili svoji práci. A doufám, že příští rok se zase zúčastníte. Takže děkujeme a naschledanou. Já moc děkuju za vyhlášení okresního kola. A zároveň bych chtěla poděkovat i dětem za reprezentaci naší školy a za to, že se umístili v tomhle hojném počtu ve všech soutěžích, kterých jsme se společně zúčastnili. Moc děkujeme, děti, ještě jednou.
dnešního odpoledne. Všechny třídy si připravili pohybová vystoupení, která charakterizují jejich celoroční téma a radost, se kterou se učili. Jako první nám své umění odhalí třída paní učitelky Kláry Buckové. Naše nejmladší žáky, prvňáčky, doprovázel jejich prvním školním rokem Mickey Mouse. Jeho kamarády pomáhal jim poznávat písmena, číslice, pomáhal jim při psaní, čtení a počítání. V průběhu celého roku se děti v celoroční hře, ve které je čekaly zážitky a odměny, snažili dostat do Mickeyho klubíku. Pojďte se teď s námi podívat právě do Mickeyho klubíku také. Přivítejte naše prvňáčky! Myška, muška, Mickey Mouse. A teď všichni. Myška, muška, Mickey Mouse. Kdo mě uvítá nás, myška Mickey Mouse. To jsem já. Kdo mě uvítá nás, myška Mickey Mouse. I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Zažili mnoho příležitostí k růstu, spolupráci i k řešení různých překážek. Pojďme si naše veverky představit. Přichází veverky
z druhého ročníku pod vedením paní učitelky Ludmily Hruškové. Se těm se
Beverky moje, to je potíž velká. Musela to být nějaká hladová veverka. Zkuste teď předvést statečně něco, co jste nacvičili společně. Tak to je mazec. A co kdybychom předvedli společný tanec? To je dobrý nápad. Honem než začne krápat. Děkujeme druháčkům a pojďme se teď podívat, jaké vystoupení pro vás připravili žáci třetího ročníku. Třeťáčky po celý školní rok provázel Mauglí a jeho zvířecí přátelé. Putovali společně džunglí a naučili se, že bez vzájemné pomoci a spolupráce se v divočině neobejdou. Jen když drží při sobě, zvládnou nejrůznější překážky. A tak se i vy můžete dnes těšit na jedinečné vystoupení z knihy džunglí v podání třetího ročníku pod vedením paní učitelky Šárky Viktorové. Mě v džungli všichni ctí, já na trůn se, no a co teď, to mám se spokojit s tím. Chci člověkem být zkrátka, a mě zde mít jak pán. Žít jako lidé, rozumím, proč dál se obyčit mám.
vidím tamhle v houští a jak jediný zvuk to spouští. Tak pojďte všichni blíž, ať konečně víš. Podívejte, celý nahý, vypadá dosti hladový. Ale co je to za mládě? Snad to zjistíme na radě. Myslím, že je to mládě od lidí. Schovejte ho, ať to šerchán nevidí. A co s ním budeme dělati? Mlčí smeča bude se starati. Vlci se ho ujali a jménem Mavlí na něj volali. Uteklo 5 krásných let, Mowgli vyrostl jako květ. U džungli je s ním legrace, baví mě i další opice. Ale to je asi tak, příteličku. Především teď musíš učit se moudrost medvědí, tu prostou moudrost medvědí a zapomenout trápení i zlost. Neb jenom hloupí nevědí, že naše moudrost medvědí je prostý recept ke štěstí. Jedině když s námi půjdete do boje, jen tanec rozhodne, kdo toho chlapce vyhraje. Dobře, tak tedy ať už hudba hraje, naše banda v stopro neprohraje. Chita, aunque todo el mundo te la...
snáš. Danes jste vyhráli, Mowgli je váš. Tak buďme tedy kamarádi. Na nás. Ať se máme všichni rádi. A takhle končí příběh náš. Mowgli je zachráněn a dál už to zná. Dobývali hrady, sbírali groše a postupovali v celoroční třídní hře. Nyní vám ve svém bájném příběhu ukáží, co všechno zjistili a prožili. Připravte se na fascinující vyprávění plné odvahy, přátelství a statečnosti. Přivítejte čtvrtý ročník pod vedením paní učitelky Jitky Kvízové. V časech, kdy rytíři z Jakuba a Církvice bojovali o své území. Napětí rostlo a zbraně byly připraveny. Před bitvou však náhle zazněl hlas rozumu. Místo boje s meči se rytíři rozhodli utkati v tanečním souboji. Pod nočním nebem za světla pochodní začali tančit zvážní a hrdostní. Každý pohyb byl jako vítr, každý krok jako blesk. Jejich tanec roztáhl napětí a v srdcích bojovníků vzplála nová naděje. Záhy bylo jasno. Tanec přinesl mír. Rytíři si podali ruce a místo krveprolití uzavřeli velké přátelství. Se zrodil příběh dvou vesnic, které našly společnou řeč ve víru tance. A tak rytíři z Jakuba a Církvice přepsali historii, ukázali světu, že síla není v meči, ale v srdci a v přátelství.
opustíme statečné rytíře a přeneseme se mezi sportovce. Naši budoucí absolventi celý rok v duchu fair play trénovali pod vedením paní učitelky Lenky Maxové své dovednosti v nejrůznějších disciplínách. Dnes už vědí, že každý může být vítěz, ale mnohokrát si během svých třídních závodů, zápasů a utkání dokázali, že jako tým zvládnou vždy nejvíce. Připravte se ke startu a pojďte fandit našim páťákům. 3, 2, 1, teď!
my se s tím teď rozloučíme symbolickým předáním absolventských triček. Thank you.
jenom závěr naší zahradní slavnosti, ale možná je to začátek. Já vás zvu k občerstvení, děti k tvoření na stanovištích a přeju nám všem krásnou zábavu a krásné prázdniny. Naschledanou!